potkávám všude stejný lidi. Nenávidím je. Antisvět, bez zájmu, antidění, antiláska, antikrist. Potkávám všude stejný lidi. Miluju je. Ahoj, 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 ahoj. Jak se vede? Jak se vede? Půjde. A tobě? Šlo by líp. Ticho. Měj se. Takhle. Festival Ortenova Kutná Hora je festival pro mladé básníky. Je to vlastně především soutěž pro mladé básníky do 22 let. To je vázáno na úmrtí kutnohorského rodáka a perfektního básníka Jiřího Ortena. Jiří Orten za totality byl velmi nepopulární ve vládní garnituře, takže téměř nevycházel. Pro mě bylo obrovský, když po té revoluci vznikl tenhle festival, když se to jméno dostávalo do povědomí a když jako mladí lidi zajímá poezie. Na počátku ten festival byl pro rodáky z Kutné Hory. Potom vznikla ta myšlenka pamatovat na Jiřího Ortena, že by vznikla takováhle soutěž. Takže jedna linie je pro ty rodáky a druhá linie to je pro ty mladé básníky. Všichni jsme v životě samotáři, všichni. Každý básník je samotář. Básně se dají psát pouze samotářsky a tady je najednou šance, že ti samotáři se potkají, přestanou být na několik dní samotáři a spojí se do kolektivu a můžou si spolu popovídat o tvorbě, můžou si vzájemně číst, představit svá díla. Já myslím, že to je obrovitá šance, která se tady těm mladým básníkům dává. Já jsem z malé vesničky, studoval jsem gymnázium a tam v podstatě jak by málo kdo viděl, že píšu a strašně bylo osvěžující, že tady člověk přijde a tady jsou jenom lidi, co píšou a je to takový příjemný, že člověk vidí, že není sám, kdo se zajímá o literaturu. Letos je to můj 3. ročník, jsou tady super lidi. A celkově je ten festival dobrý v tom, že člověk z toho normálního života tak trošku uteče k lidem, který mají tak, jakoby společný zájmy. Já už jsem jezdím 5. rokem. Nedovedu si představit září bez Kutné Hory. Mám ráda malé rodinné festivaly, kde se vlastně zná skoro každý s každým a mají si co říct. A tohle je příjemná možnost se sejít a popovídat si. Na festivalu jsem poprvé. Potěšilo mě, že lidé, se kterými jsem se včera večer potkala a prohodila s nimi pár vět, mě dneska ráno zdravili jako starou známou a celkově je tu hrozně sympatická, příjemná atmosféra. Nejzásadnější ve Ortenových zápisků je samozřejmě Věra Finkrová. Jeho osudová láska, jejíž citovou odstředivostí Orten velmi trpěl. Chtěl bych ji urazit, poranit, uhodit. Chtěl bych pro ní prostě znamenat něco víc než tvora, kterému způsobila bolest a musí ho za to sem tam pohladit. Začíná to v pátek Ortenovým večerem. Je to asi hodinový pořad, který režíroval ještě když žil můj otec, Ota Ornest, a teď poslední roky to režíruje Hana Kofránková, režisérka Českého rozhlasu. Je to pořad vždycky trochu edukativní. I pro odborníky je to zajímavé, může to být dokonce objevné. Může se najít něco, co hned tak nikdo neví. Nikdo nevěděl třeba, že Orten se kamarádil a hráli divadlo dokonce s panem Tigridem. Pavlem Tigridem, který jako ministr kultury přijel i na ty naše festivaly. Koncept toho pořadu se skládal původně pouze z Ortenových veršů a dopisů, které psal nejvíc teda mojí babičce, matce. Potom, když zemřel Ota Ornest, tak se zrodil cyklus Jiří Orten a jeho současníci. A já musím říct jednu krásnou historku s Alfredem Strejčkem. On nám recitoval báseň, byl tam verš Slyšíte déšť, já též jej slyším. A ono najednou začalo pršet a do té střechy tam bubnovaly kapky. Najednou se všichni úplně, všichni strnuli, protože to já též jej slyším a všichni slyšeli déšť. S úžasem na to koukám, kolik těch mladých básníků se rok co rok přihlásí. Člověk si najednou uvědomí, kolik mladých lidí tu poezii píše v tomto mladém věku. A ta poezie vesměs podle mě je úžasná, jedinečná. Ten páteční večer tradičně probíhá také pořad, který sestavují mladí umělci s prací právě těch mladých poetů, kteří obeslali tu soutěž v daném roce. Ta dílka té generace do 22 let uchopí někdo, kdo je ve stejné generaci, prostě to cítí podobně a každý rok to je pro mě jeden z vrcholů toho festivalu. Neměl bych přemýšlet nad smrtí. 12 a 5. Věčný návrat ke zvířeti. Sto zpěvů vydává jen vítí, když na něj hrají číslo prst. Jak leze po papíře, nic vám neuteče. Dnešní vystoupení bych charakterizovala jako mladí lidé mladým lidem. Zkrátka celé to představení se koncipuje z básní, které napsali autoři. Když jsem slyšela svoje verše z úst někoho jiného, tak první pocit bylo absolutní zděšení a strašná panika. Když jsem si potom na to trošku už zvykla, tak jsem byla hrozně překvapená, jak to vlastně zní, protože sama si ty texty nahlas nečtu. Já jsem byl jak u vytržení, já jsem na to čekal docela dlouho na ten text, takže mě málem jakoby odvážili, ale není to špatný, no, to slyšet z jiných úst než ze svých. Pokaždé, když začínám říkat nějakou báseň, tak už vidím diváka, který se buď ošívá, usmívá nebo něco šeptá tomu druhému do ucha. Vždycky se svým způsobem prozradí, ale já to mám ráda. Přijde mi, že vlastně nikde po republice takovýhle zážitek mít interpret nemůže. Ve sborovně Ortenova gymnázia nám vždycky otevřou dveře. Přijít tam můžou všichni účastníci soutěže a kdo z těch lidí chce, tak si tam najde v hromadě svůj text a přijde k nám a povídáme si nad těmi texty. Mně to dává zpětnou vazbu, ať už od kolegů básníků nebo od porotců. Dává mi to možnost porovnat svoje díla s ostatními. Jsou vůči sobě vstřícní navzájem tam všichni, nejsou ani závistiví, ani hyperkritičtí, ale ani se nemažou med kolem pusy. Ty mladí lidé tam jezdí, protože oni mají možnost se dozvědět od někoho jiného, co ta jejich poezie vyvolává, jaký dojem to dělá na toho, kdo si to poslechne. A to je nesmírně cenné. Ta debata, ta je pro mě z celé té Ortenovky nejzajímavější a nejvíce na to těším. Celý ten festival je Jiřímu Ortenovi věnovaný. Začíná ortenovským pořadem. Bydlíme v gymnáziu Jiřího Ortena, celá Kutná Hora v Ortenem do značné míry žije. A dost často se stane, že u těch mladých básníků se i najdou vysloveně odkazy na Ortena, nebo ortenovské inspirace, někdy až epigonské ortenovské inspirace. Mé přání je, aby se mladí básníci neotočili k Ortenovi zády, aby v jeho životě, v jeho poezii hledali příklad. Aby to byl vzor v tom smyslu, že to byl člověk, který se neobracel zády k světu, přestože mu bylo ubližováno. Byl to člověk velmi citlivý a já bych chtěla, aby Když už existují média, která nám tu citlivost berou, tak abychom ji hledali. Mezi životem a tamtím, kocourech s kamenem až na dně rybníka, pomalu vražedné andílky poliká a tam to nepřichází. Tam to má vždycky čas. Jiří Orten byl významný český básník, který měl v sobě nesmírnou hloubku a který prožil tedy období velmi těžké, protože ho nečekalo jako židovského básníka nic dobrého. A je dodneška tedy záhadou, jestli sám vstoupil pod kola německé sanitky, nebo to byla náhoda. Můj otec celou tu dobu války prožil v Londýně. Jako jediný z rodiny se rozhodl pro emigraci. A poslední noc, než odjížděl, tak přespával u Jiřího a říkal, že tam ležel bledej jako stín a říkal táta, že si nesl ten obraz vlastně celou válku, že aniž tušil, že to byl poslední pohled na jeho bratra. Já jsem měl obrovskou životní vzácnost, že jsem řadu let směl navštěvovat velkého básníka Vladimíra Holana. A jednou jsme se dostali na Jiřího Ortena a on mě říkal, v roce 1939 ke mně velice rád chodíval a já ho přemlouval, aby odjel za tím Otou do toho Londýna. Říká, to není možné, tady tě čeká jenom smrt. A on říkal, pane Holan, já nemůžu. Já musím být něčemu věrný. Jsem věrný své lásce a já bych už nikdy nemohl vidět ani tu lásku, ani tu matku a to já nemůžu. Jiří měl tu lásku, tu Věru Finkrovou, která ho ale postupem času opouštěla. Asi se dostával na pořád větší a větší dno. Ono ho to poznamenalo a zároveň zvnitřnilo a vlastně celý ten průšvih ho obohatil. No. Takový básničky by v klidu nenapsal. Najednou se ocitl v té pasti nacistických rasových zákonů a posléze vůbec do Kutné Hory nesměl jezdit. Kutná Hora pro Ortena znamenala především domov. Láskyplné, chápající prostředí rodiny, především vztah k mamince, ale také bratru Otovi. Ta duševní spřízněnost musela být obrovská. Že to je, když vám vemou kus vás, jako když ztratíte úplně podstatnou část své osobnosti. Pokud to jenom trochu šlo, tak byla nějaká korespondence, pak ty informace umlkaly, jak ta situace byla čím dál horší a můj otec se vlastně dozvěděl o Jiřího smrti, až když se vrátil po válce teda domů a byl to pro něj teda šílený šok, s kterým myslím, že se vlastně nevyrovnal nikdy úplně. Ota byl starší o 6 let a Jiří ho obdivoval a když Ota se vrátil a když dostal do ruky potom po 2 měsících Ortenovy sbírky a Ortenovy deníky v rukopisech všecko, tak úplně ustnul, říkal tak, mám geniálního bratra. A najednou to bylo úplně obráceně. Najednou on prostě obdivoval toho Ortena a chtěli pro něj udělat maximum. Proč se jen pláče při bolesti, když přece každá úleva tě vrací zpátky? Proč se jen pláče, jaké je v tom štěstí? To je můj životní vztah, životní láska. Orten. V roce 1953 jsem studovala v Liberci s mým budoucím manželem Křížkem a jednou jsme šli kolem antikvariátu a on tam uviděl dílo Jiřího Ortena, které jsem hned koupila. Já jsem tam seděla nad tou knížkou, nemohla jsem se odtrhnout a nalistovala jsem báseň, která mě vzala za srdce a bylo to takový splnutí jako první láska. Já jsem hrál ochotnické divadlo v Kutné Hoře. A paní Ornsteinová mi řekla: Alfredku, já jsem měla syna, už bohužel nežije, který psal básničky. Nechtěl by se na ty básničky podívat nebo něco z toho zarecitovat. A já, přemoudřelý 16-letý neznaboch, tedy takhle to zpětně musím nazvat, poetický, jsem řekl: dobře, paní Berto, já se na to podívám. A netušil jsem, že dostávám do ruky jeden z pokladů vůbec poezie. A Ortenovi jsem pochopitelně propad. Orten mě přitahuje v každé době jiným způsobem. Zpočátku to samozřejmě bylo mládí, takže milostné verše. Ale později, čím víc jsem se začínala zabývat židovskou literaturou, tak to byl právě problém jeho osamění, jeho vztah k matce, k bratrovi, který byl v Anglii, a hlavně ten hluboký a tragický vztah k Věře Fingerové, která, když se s ním rozešla, tak vlastně způsobila to, že on napsal svoje největší dílo, a to jsou elegie. Jednou jsem četl velmi výstižnou charakteristiku, že Orten je básníkem úzkostné statečnosti a statečné úzkosti. Já si myslím, že to je naprosto přesné. Neustále měl úzkost z vlastní nedokonalosti. Když jsme se necítili dobře nebo jsme měli nějaké propady, tak Orten byl naše světlo v temnotách. Tou svojí citlivostí, těma nenaplněnýma láskama a snama je asi nejideálnější se s ním seznamovat v takovém tom nejcitlivějším věku, kolem těch 16-17 let, kdy si ho nejvíc taky lidi berou za svýho takového mluvčího. Přihlásit se k Ortenovi znamenalo vždycky přihlásit se k tomu nervnímu mládí, který se nenechá ukecat pustými tláskaly. Je nutno lákat lidi na to, aby se setkali s Ortenem, aby opravdu zapaloval další a další generace, ale on si s tím člověk musí dát trochu práce, to nejsou prvoplánové doteky. Přečtu si pár veršů, no to je geniální, a to už ne, to je jak s vážnou muzikou, s tím si člověk musí chvíli dát práci se s tím seznámit a teprve pak si uvědomí ty hodnoty. Prvoplánové hodnoty jsou kýče. Ale skutečná hodnota je hodnota, kterou si i my musíme zasloužit. Odcházím nyní ze svých elegií. Loučím se s nimi těžce, jako loučil jsem se s tebou a se vším, co mne opustilo. Dotkni se, chceš-li, nahmátneš, jak trvá všeliká hrůza i všeliké štěstí. To přece není možné, že my taky jednou budeme staří. No Rikitane, vy budete celý život chlapci a já budu celý život váš Rikitan. Ale jednoho dne, nebojte se toho, jednoho dne skutečně všichni umřeme. Ale ani pak nezestárnete. Za voňavých podvečerů se totiž budou noví mladí chlapci umlouvat na schůzkách za město a do přírody, jako jsme se umlouvali a umlouváme my. A v torně některého z těchto chlapců se najde i ohmataná knížka s nadpisem Hoši od Bobří řeky. Pořad se jmenoval Loučení z Hoši od Bobří řeky, do čeho jsem chtěl zahalit své rozloučení s členství v přípravném výboru Ortenovy Kutné hory. Ortenova Kutná hora potřebuje omladit, potřebuje přece jenom nové lidi. Byl bych rád, kdyby na to moje místo v tom výboru usedl někdo, kdo bude mít jiné nápady než já, kdo přinese nový impuls pro to, aby tento festival dále žil a žil naplno. Budu držet palce všem, kteří budou pokračovat v tom našem úsilí, které jsme před 23 lety začali. Věřím v ten koloběh lidského života a věřím v těm mladým lidem, kteří to mají a budou mít ve svých rukách. Poselství Jaroslava Foglara, které je shrnuto v knížce Boj o první místo, s tím jsem dnes končil a tam je řečeno, nejpodstatnější na lidském životě je nikdy se nevzdávat a taky nikdy nevěšet hlavu. A i když tě stihne prohra, a všem lidem v životě se to někdy stane, tak ji přijmi jako muž, vrať se třeba docela zpátky na start a začni znovu. Nevzdávej se a nezastav se, protože pokud žijeme, tak není v lidském životě nikdy nic ztraceno. Poezii nejvíc škodí takovéto poetično. Takovýto, tak teď pozor, nedýchat, bude umění. Poezie je o tom některé věci prožít a pochopit. Protože to je taková píseň toho života. Poezie je pro mě jako modlitba, opravdu. A proto to musí být poezie, která je naprosto upřímná, otevřená, jo, abych já mohla vejít v kontakt s tím člověkem. Poezie je dost dobrý médium pro dnešní dobu, protože ty básně jsou většinou krátké útvary a ten obsah je kolikrát hodně silný, ještě třeba silnější než celá nějaká tlustá knížka. Pročítala jsem kolem 72 mladých básníků a bylo vidět, jak zároveň rozdílný ale i jednotný pohled na svět mají, poněvadž témata, která se jim prolínají, jsou samozřejmě u každého odlišná, ale na druhou stranu je něco, co je spojuje. A já vidím, že to k tomu věku patří, protože prožíváme asi podobné věci. Pro mě poezie znamená takovou terapii, ale obecně bych poezii označil jako přenašeče emocí spíš než jakoby přenašeče sdělení, protože asi nejdůležitější, jak na člověka ta poezie působí. Najít si v tom může každý cokoliv. Témata jsou samozřejmě nějaké starosti, smutek, osamělost, vztahy. Někdo píše o svých prožitcích, někdo píše, protože se chce vyrovnat s něčím, někdo to píše, protože chce, nevím, si pohrát s jazykem. Mladí lidi píší hodně tím volným veršem, oni se v tom asi cítí daleko líp. Taky v nich není tolik toho patosu. Každé mládí, a znám to i ze svého bývalého mládí, protestuje a je to zdravá revolta a chce si vykročit svou cestou, nechce být ničím ovlivněna. To je naprosto regulérní a má to tak být. Určitě je to pro mě hrozně zvláštní a hodnotná zkušenost. Něco, co jsem vždycky dělala úplně mimochodem a bez děky a vlastně mě ani nenapadlo, že bych ty věci chtěla vydávat nebo někomu dávat číst. Teď se to úplně obrátilo na ruby. Zjistila jsem, že ty texty možná těm lidem něco opravdu říkají, což mě teda strašně překvapilo. A začínám uvažovat o tom, jestli se pokoušet to nějak publikovat, ty svoje věci, jakým směrem to dál vést. Jak vidíme na množství těch příspěvků, co přichází na Ortenovou Kutnou horu, tak mladí lidé se potřebují vyjádřit k tomu, co cítí, mají své problémy a poezie je ideální prostředek. Poezie nikdy nezanikne. Já věřím, že poezie v sobě má tolik síly, že se prodere i přes ten balast, který se dneska valí v médiích a všude. Člověka vždycky znovu potěší a přesvědčí ho, že to není všechno tak v háji, jak to vypadá. Na první pohled. Nevěřte na první pohled. Poezie v každé materialistické společnosti se dostává na okraj. do boku zájmu. Lidi se zajímají opravdu spíše o ty hmotné statky, než o tyto statky niterné, přitom zásadní, naprosto zásadní. Dostaneš se do světa, ve kterém se ti otevře okno do neprobádaných míst, kde najdeš i sám sebe, své nitro. Ve všech těch hrůzách, kterých jsme svědky kolem sebe v tom dnešním světě, jsou mladí lidé velmi přemýšliví, velmi citliví. Prostě lidé, kteří dokáží přinést náramné myšlenky právě v té podobě poezie. Čili to je pro mě vždycky velmi krásný pocit a jsem rád, že ta soutěž samotná i ten festival může tady tomu napomoci. Láska. Bůh byl toho večera skořicový a namočený do rumu. Láska se zpožděním. Magnifik. Slavikář Emma Mele, Hubo na prázdno. Číst. Máma nemá stigma minulosti. Když piješ, v podzemí na tebe troubí postmoderní jeleni. Komunikace se v zimě neudržuje! Žer to připálené maso, dokud nezačne žrát tebe. Byl to kněz, strážce, magický sklepní kaple. Zavěšený ve vzduchu! Nenajdu odvahu vůbec na nic. Společně s ostatními budu srát v síni. Z nebe pálí samota! Při vstupu do parku potkám anděla s plameným mečem. Kýve hlavou a bere mě kolem ramen. Ukazuje mi hořící lesy, pukající skály, Vyšehrad, řídící se do Vltavy. Kdo jsem, když ty mě nevidíš? Kdo jsem, když s viditelným, až když odcházím?